V současné době asi největším studentským komunikačním kanálem, který u nás na FITu používáme, je FITWIDE Discord. Pokud neznáte Discord, náhodou je to četovací platforma, na které si každý může vytvořit nějaký svůj prostor, server takzvaný, a ten si dále rozdělit na různé kanály, ve kterých se řeší různé věci. Na našem studentském Discordu je opravdu velká část studujících i několik vyučujících. Můžete zde probírat jak věci ohledně předmětu, tak i cokoliv dalšího. Hodí se být součástí té komunity minimálně, minimálně pasivně protože vaši spolužáci vám můžou pomoct, vy můžete naopak pomoci jim. Válí se zde spousta různých zajímavých, horších i lepších materiálů k předmětům. Samozřejmě používejte je s jistou ostražitostí na paměti, protože typicky je vypracovali vaši kolegové, kteří taky nemuseli být úplně odborníky na dané téma, ale minimálně tak v obecnosti se určitě hodí k ním mít přístup. No a když už nic jiného, tak je tam aspoň rumka na kvalitní memíčka. Je to opravdu platforma studentská, kterou provozuje skupinka studentů, nezávislá na fakultě, na studentské unii. Nic, co tam najdete, není žádný jako oficiální materiál, kohokoliv. Být tam rozhodně není povinné, nemusíte tam být, není to nijak oficiální server, informace na něm nejsou, stanovisky fakulty, vedení zaměstnanců, ani studentské unie. Je to komunitní záležitost. My vám o ní říkáme, protože je fajn se do té komunity zapojit. Nicméně prosím vás, abyste se chovali v souladu s pravidly, která tam najdete hned po připojení. Pokud se objeví nějaké problémy, někdo se bude chovat špatně, hlaste tomu týmu. Je tam od toho, aby celá ta komunita fungovala.